Posloucháte projekt Duchovní audioknihy, dílo Rudolfa Steinera, Před branou duchovní vědy, přednáška Dobro a zlo. Jak ezoterní nauka pohlíží na vznik svědomí? Svědomí se pro člověka na dnešním kulturním stupni jeví jako vnitřní hlas, který ho upozorňuje, co má nebo nemá dělat. Jak tedy tento vnitřní hlas vznikl? Je zajímavé bádáním zjistit, jestli v historickém vývoji lidstva existovalo něco podobného tomu, co dnes označujeme názvem svědomí. Zjišťujeme, že za raných stavů kultury výraz pro tento náš dnešní pojem neexistoval. V řecké literatuře se vynožuje teprve velice pozdě. V úvodzovkách svědomí jako takové se probouzí ve vývoji lidstva teprve později. Ještě poznáme, co měli naši předkové místo svědomí. Jak se tedy svědomí postupně vytvořilo? Uveďme si příklad. Darwin se kdysi na svých cestách setkal s lidožroutem a pokoušel se mu objasnit, že přece není dobré zníst jiného člověka. Divoch odpověděl, abych mohl rozhodnout, jestli je to dobré nebo špatné, musel bych nejdřív toho člověka zníst. Divoch ještě neposudzoval dobro a zlo podle mravních pojmů, ale podle příjemných pocitů, které měl při požívání lidského masa. Tento divoch byl zaostalý člověk ze starého, dávného kulturního stavu, ve kterém jsme kdysi dávno žili všichni. Jak takový člověk dochází k rozlišování dobra a zla? Tím, že jedl lidské maso tak dlouho, až jednou měl sám být sněden. V takovém okamžiku si uvědomil, že se mu může přihodit totéž. Poznal ze zkušenosti, že tady není něco zcela v pořádku. Ovoce této zkušenosti mu zůstalo v Kámalóce a v Dévachánu. V nejbližším vtělení si už přinesl temný, nejasný pocit, že jeho konání není docela správné a po dalších vteleních se tento pocit stával určitějším a jasnějším. Dbal na pocity jiných a vyvinul si časem určitou zdrženlivost. Po různých inkarnacích se tento temný pocit zhustil a vytvořila se myšlenka, to nesmím dělat. Právě tak na počátcích kulturního stavu jedl divo všechno bez rozdílu. Postupně sbíral zkušenosti, že mnohé jíst může a mnohé nesmí. Tak se v něm ponenáhlu zhustila zkušenost a stala se hlasem svědomí. Co je proto svědomí? Svědomí je výsledek zkušeností různých vtělení. Na základě je vlastně všechno vědení výsledkem zkušeností. Všechno vědení na nejvyšším stupních, stejně jako na nejnižších, vzniklo cestou zkoušení zkušeností. Sem patří zajímavá skutečnost. Teprve od Aristotelovy doby existuje věda logiky, nauka o myšlení. Z toho usudzujeme, že teprve tehdy vzniklo správné myšlení. A tak tomu i skutečně je. Myšlení se muselo vyvinout. Správné myšlení, logika, povstalo během doby ze základního pozorování nesprávného myšlení. Pravda je něco, co si lidé získali teprve mnohými inkarnacemi. Lidstvo dospělo k pokladu vědění teprve dlouhým zkoušením. Tady vidíme důležitost zákona karmy. Setkáváme se tu s něčím, co se jako trvalý návyk a sklon vytváří ze zkušenosti. Takový sklon, jako je svědomí, kotví také v eterickém těle. Tento sklon se vytváří v eterickém těle tím, že se astrální tělo tolikrát přesvědčilo, že to nebo ono není možné. Jiný zajímavý karmický vztah je mezi egoistickým chováním ze zvyku a mezi láskyplným soucitným soužitím s jinými lidmi. Jsou zatvrzelí egoisté ze zvyku,
Nejen co se týče zištnosti a láskyplní a soucitní altruisté. Oba tyto vlastnosti lpí na éterickém těle a projevují se dokonce až v těle fyzickém. Osoby, které v jednom životě jednají sobecky, egoisticky ve zvyku, v příštím životě brzy stárnou. Příčina toho, že člověk zůstává mladý a svěží, je v tom, že ve svém předešlém životě byl plný lásky a dovedl se proniknout oddaností. Vidíme, že tak můžeme své fyzické tělo vědomě připravovat pro nejbližší život. A jak je to se skutečnostmi, které si fyzické tělo získá samo? Jeho skutky se stávají jeho budoucím osudem. Je však též otázka, jak působí nemoci, které člověk v tomto životě prodělal. Odpověď na tuto otázku, jakkoliv podivná, není spekulací ani teorií, ale zakládá se na zkušenosti, která vyplývá z duchovně vědeckého bádání a poučuje nás o poslání nemoci. Fabre d'Olivet, badatel geneze, užil krásný obraz, když přirovnal to, co se vytváří jako osud člověka, k určitému přírodnímu ději a řekl: drahocenná perla vzniká nemocí. Perla je exudát perlorodky, takže život v tomto případě musí onemocnit, aby vzniklo něco drahocenného. Obdobně se tedy nemoci fyzického těla v tomto životě objevují jako fyzická krása těla příštího. A to tak, že se buď vlastní tělo nemocí, která již postihla, povznese ke kráse, stává se proto v příštím životě krásnějším, anebo nemoc v jednom životě odškodní člověka v druhém životě tím, že se narodí v krásném okolí. Krása se tedy karmicky vyvíjí z utrpení, bolesti a nemoci. To je nápadná souvislost, která však skutečně existuje. Dokonce se tak vytváří i smysl pro krásno. Nic krásného není ve světě bez utrpení, bolesti a nemoci. Něco všeobecného, co se snadno k těmto myšlenkám připojuje, nám ukazuje, že otázky týkající se zla, nemoci a bolesti nemůžeme snadno zodpovědět, pokud neznáme vnitřní souvislost celého lidského vývoje. Vývojovou linii lidstva lze sledovat do dávné, velmi vzdálené minulosti. Tehdy měla země úplně jinou tvář a panovaly na ní zcela jiné poměry. Vyšší zvířata ještě neexistovala. Byla to doba, kdy nebyly ještě ryby, obojživelníci, ptáci, savci. Člověk však už tady byl, ovšem ve zcela jiné podobě, než jakou známe dnes. Jeho fyzické tělo bylo tehdy velmi nedokonalé. Výše stálo jeho tělo duchovní. Tehdy člověk ještě žil ve svém éterickém měkkém těle a duše sama zvenčí pracovala na své fyzické tělesnosti. Tehdy měl člověk v sobě všechny ostatní bytosti. Potom se vyvinul výš a zanechal za sebou formu ryby, kterou v sobě předtím choval. Byly to mohutné bytosti fantastického vzhledu, nepodobné našim dnešním rybám. Pak opět člověk postoupil výš a vyloučil ze sebe ptáky. Pak vystoupili z člověka plazy a obojživelníci, groteskní ještěrovité bytosti. Formy živočichů, které známe, jsou vlastně už jen potomci dříve zaostalých bytostí, které se ještě podobaly člověku. Ještě později ze sebe člověk vyloučil savce i opice a tím postoupil ještě výš. Člověk byl od prvopočátku nikoli opicí a vyloučil ze sebe celou zvyšní říši, aby se sám stal dokonalejším.
Podobne ako když z nejaké rôzne zabarvené tekutiny, ve ktorej sú zmíchané jednotlivé barvy, vylučujeme tieto jednotlivé barvy a získame konečne čistou vodu, tak, řečeno prirovnáním, vylučoval ze sebe človek jednotlivé životní žíše. Starší přírodní badatelé, ako napríklad Paracelsus nebo Oken, vyslovili nasledující. Pokud človek pozoruje zvířectvo, musí si žíci. Nosil sem je kdysi v sobě a pak sem je vyloučil ze své bytosti. Tak měl původně v sobě to, co má později mimo sebe. Človek má dnes v sobě něco, co bude jednou i mimo něj, totiž svou karmu, obě dvě zložky osudu dobro a zlo. Jako ze sebe vyloučil zvířectvo, tak ze sebe jednou vyloučí do vnějšího světa dobro i zlo. Dobro vytvoří jednou v budoucnosti zvláštní, od přirozenosti dobrou rasu lidí, zlo pak zvláštní rasu lidí zlých. To je naznačeno i v Janově zjevení. Podobné poukazy však nesmíme chápat nesprávne. Musíme rozlišovať medzi vývojem duše a vývojem jejího nositele, to je rasy, plemene. Lidská duše se môže inkarnovať i v rase, ktorá upadá. Ale jestliže se táto duše sama neskazí, nemá zapotřebí, aby se vtělovala do degenerativních plemen. Naopak vtělí se opäť v rase, ktorá se vyvíjí vzestupne. Pro plemena, ktoré sa vyvíjají zestupne, proudí z druhej strany dosť duší, aby sa v nich mohli vtelovať. Co je však uvnič, to musí vystúpiť a v človeku postoupí ve svém vývoji výš, až sa jeho karma vyžije. S tým souvisí nieco velice zajímavého. Vzhledem k tomuto vývoji lidstva se už před mnoha staletími tvořili tajné rády, které si vytkli vysoce významné úkoly. Jedním z těchto řádů byl řád manichejců. Věda o něm vlastně neví nic pořádného. Panuje domněnka, že manichejci hlásili, že dobro a zlo jsou od přirozenosti ve vzájemném boji, že to tedy bylo určeno už při stvorení světa. Avšak to je jen odlev skutečného úkolu tohto řádu, znetvořený až k nezmyslnosti. Jednotliví členové byli pro tuto úlohu vychováni zcela zvláštním způsobem. Tomuto řádu bylo známo, že jednou budou žít lidé, kteří ve své karmě nebudou mít zlo. Věděli, že také bude jednou existovat rasa od přirozenosti zlá. U té se bude vyskytovat všechno zlé v ještě vyšší míře než u nejdravějších zvířat, protože tyto lidé budou konat zlo vědomé, rafinovaně, s vysoce vypěstovaným rozumem. Řád manichejců vyučuje už teď své členy takovým způsobem, že budou moci v pozdějších pokoleních pochopit, jak působit jako přeměňovatele tohoto zla. Nesmírná obtížnost této úlohy spočívá v tom, že v této zlé lidské rase nebude vedle zla ještě dobro, jako je u zlého dítěte, které se příkladem a poučováním nechá vyvinout výše. Jak títo od přirozenosti naprosto zlé lidi od základu přetvoriť, to práve učí žád manichejců. Když se táto práce podaří, stane se z tohoto přetvořeného zla zcela zvláštní dobro. Mravní stav na zemi se stane stavem svatosti. Tento stav svatosti spôsobí síla přetvoření, ale nebude ho možné dosáhnout jinak, než když se nejdříve vytvoří ono zlo. A v síle, kterou bude nutné použít, aby bylo toto zlo překonáno, bude obsažena možnost vývoje k nejvyšší svatosti. Pole je také nutné pohnojit odpadky, které vzbuzují odpor. Mrva musí nejprve doslova vzrůst do půdy pole jako kvas. Podobně i lidstvo potřebuje mrvu zla, aby dosáhlo stavu nejvyšší svatosti. Takové je poslání zla.
Človek sa stáva silným, pokud musí namáhať své svaly. A práve tak musí dobro, pokud sa má vystupňovať ve svatosť, prekonať zlo, ktoré sa mu staví do cesty. Zlo má úkol přivést lidstvo na vyšší stupeň. Tieto poznatky nám dávajú tušiť mystéria života. Později, když človek prekoná zlo, bude moci pristúpiť k tomu, aby vykúpil padlé bytosti, na jejichž účet sa vyvíjel. To je zmysel vývoje. Ešte obtížnejší myšlenka je táto. Plš vytvořil ze své živoucí podstaty svoj domek, nebo škeble svojich skožápku. Co plže obklopuje ako domek, to bylo pôvodne v ňom. Je to jeho vlastní telo ve zhuštené formne. Duchovní vieda říká, sme jednotou se vším, cokoliv nás obklopuje. To je nutné chápať tak, že človek měl kdysi všechno v sobě. Ve skutečnosti vznikla zemská kúra tím, že ji človek kdysi vykrystalizoval. A ako má hlemíš svoj domek, tak i človek měl v sobě všechny ostatné bytosti a říše. Nerostnou, rostlinou, zvířecí a lidskou. Človek môže říci, všechny tyto látky byly ve mne, ja som tyto součástky postupne vykrystalizoval. Když sa potom dívá na nieco kolem sebe, uviedomuje si, to všechno som ja sám. Ešte jemnejší je druhá myšlenka. Predstavme si ten dávny stav človeka, ve ktorém ze sebe ešte nic nevyloučil. Človek tady byl i měl predstavy. Ale tyto predstavy neměl objektívne tým, že by na ňom pôsobili vnejší vieci, ale čiste vnične subjektívne. Všechno vycházelo z neho. Sen je ešte dedictví z té doby, kdy človek celý svět doslova spřádal ze sebe. Pak teprve postavil svět sobě tváří v tvář. Sami sme vytvořili věci tohto světa a vidíme teď své vlastní výtvory, svoj vlastní podstatu, která se zhmotnila v iných bytostech. Kant mluví o něčem, co člověk nemůže poznat, o věci samé o sebe, ale nic takové není. Neexistuje hranice poznání, protože člověk nalézá ve všem, co kolem sebe vidí, stopy své vlastní bytosti. To všechno jsme řekli, abychom ukázali, že pokud pozorujeme pouze jednu stránku věci, nemůžeme pochopit, jakou úlohu má. Pozorujeme-li jen zlo, nemôžeme pochopiť, jakou úlohu má. Stejne je to u nemoci. Jestliže pozorujeme jen zmyslový svět, nemôžeme nikdy chápať, proč existuje. Celý vývoj sa odehral štěpením, to jest oddelováním, protože človek sa měl stát vnitřní bytostí. Bylo nutné, aby ze sebe všechno vyloučil. Aby mohol uvidieť sebe sama práve tak, jak to udelalo kozmické slovo Logos. Tieto harmonické souvislosti nás pak poučujú o poslání nemoci, utrpení a bolesti, o poslání zla a o poslání vnějšího sveta. Konec přednášky. Poslouchali ste projekt Duchovní audioknihy. Četl Miloslav Hošek. Prosím, podpořte naše úsilí darem. Děkujeme.